David je zblázk. Pane. Tak. Zapínáme. To natáčíme nebo ne? Natáčíme. Už natáčíme, jo? Ano. No, prostě ten pakistánský biznis nestojí za to, pane. Přesně tak. Jak je to shit, jebem na to. Jebem na to, víš co ti řeknu. Prostě si zarobím, abych si mohl koupit iPhone 13, vole. Ale fakt, ale víš co si myslím, víš co, že ta 13 jako bude lepší, víš co, víš než zbytečně utracím za 16, chápeš? Já to mrdám, vole. Ale jako klasickou, ne? 13, nebo 13 pročko, chceš? No, jako, ale, pročko. Ej, ale víš co, já ti řeknu, víš co, chápeš, víš co, to jako kdyby bude jako takový business telefon, víš, pro tebe. Chápeš? Že to bude, prosím, ještě jenom co? Že to bude takový business telefon, víš, pro tebe. Jo, jo. Tyhle ten nádhera, pane, tady ten Riverside merch, a pane, pojďme si to užít, pane. Let's go, pane, teď mám úplně, vyfejkoval jsem všechno do protokolu, vole, můžou mi oblízat pelo. Doslova si fejkoval všechno, ty fake, před dvě, pane. Jdeme. Počkej, to je Sekiros. Dívej, tady Borec má otevřená záda, vole, dívej se na to, krásná. Mrdka. Co tady chce ten sráč, vole? Prý vole, nemoc povolání, vole, prý vole, má otevřená záda. Zrušení. Pane, vás to zrušuje, rozličky, má otevřená záda. Ne, ale iPhone 13 mě zrušuje. Ne jo, ale ne, ne, fakt, když se ti řeknu, že se ta 13 tak se rádi zrušit se nové, jako to help me. Tyhle, tak je klíčat na to, nebo co? Urvá, čurák! David se healuje a vedle David, Karla zabíjí, vole. Jeba na to, I heal my ass, I'm gonna heal my ass. Počkej, tu je medkit, vole. First aid kit here. First aid. Řval, vole. Prohrál jste volby, pane prezidente. No. I'm here, guys. Do prdele, zase jsem propadl jak kokot tam. Ty si piča. Čurák do prdele. Co mi tam? To je za svinstvo tady, kurva. Kurva. Jsem toho mrdl sekerou? Já jsem to odjebal tady. Jsem do toho střelil, či ne? Já jsem do toho mrdl sekerou a mě to dalo největší damage, jak mrdl. Pane, takže tady dokončíme tuto misi, pokud nám bude psáno, a potom jdeme na tu hororovku. Yes, jako počkej na hororovku. No něco, jestli koupíme, nebo tak. Mohli bychom koupit. Oh, prdele. Ta svině na podstatě. Zasrana. Pane, já nevím, pane, ale víš co, a to Inc.M.S. podle mě jsme ještě přehráli, víš? Tam, to by chtělo... No, to by chtělo pane, něco... Pane, ale, já jsem nějaká auto breaker. Tak ten backroom, za to můžeme hrát spolu jenom, nebo to je v více rolidech? V více rolidech. Jako pro více hráčů tam normálně. Jo takhle. A píše, tak je to asi multiplayer rekord, co myslím, že tam budou možná i servery nebo něco. Já když se ti řeknu, je hodně youtuberů klika hraje, slyšíš? Fuk jsou videa, víš, před týdnem připomá, víš? Aha. Tak jo, tak dáme to, tak to koupíme, ne? Yes, ale záleží víš, kolik to má giga, víš? Se spálo, no. Sračka. Tak uvidíme, ne, se koupím na to. A jo, to musíme stáhnout, je? A tak víš co myslím, podle mě víš jak to myslím, že to nebude vůbec extra moc. Cokoliv by se ti to tak stalo 10 giga, dejme to. To ty vole, to tak půl hodiny, kurva. To je náhodno. Tak jo, víš co, nedáme ještě tady pak ten mod? Dáme, víš co, dáme to tady, když tak na konci, uvidíme, na konci to koupíme. Ale víš co, jo, přesně tak, víš co, ale víš co, když to uvidíme, když tak, víš, co už nevíš, tak? Kolik to je giga? Když to bylo 5, tak to podle mě dalo. Kdyby to bylo 5, tak jasné. To je to jako určitě asi jo.
Je tak šukaj do řítí, že prostě... Je mi jako si tady mohu prcaj do té prdele, jak se to je mojí čer... To je mojí černé prdele. Tyhle! Šefe, prdele, čas. Jsi tam v hajzlu? Jo. Ty mi tady přišel. Kurva! No, ale ta piča je to sám teda. No, jasně. Počkej. Bacha šebe, skrý se nikde se, nikde nepojde. Bacha, ale tu svině... Kurva, jak ji mám zachránit, vole? Střel tu oknotu. On je úplně v piči. Jo, počkej, připrav se na další hordu, vole. Vole, hej, kde do prdele, vole, mě to osvobodí. Pochod, nemáš defibrilátor? Nemám. Není tam bomby defibrilátor? Vezmi si hlavně lékárničky, že? Yes, jsem? Živej. Pane, jsem tu? Yes. Ještě co vezmu si jeho půlku, tak si se ho ošetránku pěkně. Hej, ale víš, že ti řeknu si Rysserovi, víš, co ty zasrané, vole, ty. Ty pistole, pojďme. Proč mi to kurva zvedáme, vole, to hodno? Pojďme rychle ochudit ty generátory, pojďme startovat, dělej. Pochu, pamatuji, že jsme to, vole, hrali ještě před mojím monákem, vole, před 12 dnama, vole, když jsem to nahrával ještě. Kurva. Co jede to, funguje to, pacha to. To se tu schoval, pane. Svině. To se zběhá ta jitrnice, vole. Tadle. Pokud ta MK-ovka se nebo to tyto konce. Já, co se teda má dít teďka? To si zvedáme nějaký shit. Můžete pak uvolnění kontejneru, aha. No počkej, tak to z radosti, velmi se z radosti použiju. Ty vladivý. Je, pojď sem, pojď rychle. Nadhera. Co nadhera? Kurva, už ještě to běžit. Čepe, tak tady se nedělal skočit, ne? Pochvala, oni jsou úplně si rychlí, vole, tady v tom posledním. Úplně si pojebání, vole. Ammo here. Ne, poslední krát doufám, že tu svíni tady napadne. Počkej, zdrhej ty kundo. Zdravo. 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 Už je piči. Ha. Ty kundo, no, ale teďka to je dostal. Ha. Dobře se mi zdrhlo. Ty vole, já se teda hodně to je krásné. Help, to se klasika, vole, že skakající koku. Nevím, to nemám nervy. Ty
jsi jak já s protokolem, vole. Čubacha. Čuráce, jsi k tomu vrnou, vole. Zasranej blinkající koko. Zvracečko, jebám. Pojďte sem, Sekirko, si vezmu, a vy si mě zasranej. Pojďte ještě, ty vole, domstvím se. Kurva, co to je tady? Kurva, si to vychutnám tady. Cítíte černožskou sílu, vypůjte. Zasraný. Teď David identifikuje. Dívej, dívej se, pocaď se, rogue. Dívej, pocaď, rogue. Ty vole. Rogue. Hovno. Kurva, nastup, nastup. Se ti řeknu oku, hej. Ocitnul se oku a pokud byl střelit, tak ti říkám, že by toho tam bylo má oku zprovozit. Tak seš nebo ne. Dead hurt. Sucks my day. Pavla, vole. Hey, she's my beat. Hey, she's my beat. Kurva. Všiml jsi, že ti žokejové skakají jen na nás? Nic na to, vidíš to? Já všiml, dívej, vidíš tady tu svíčku na hajzlu, co to je jako? Ty pičo, sprcha, dívej. Pocem, dívej, rozmrtej. Dívej. To je dobrá romantika tady, oni se, Pavle. Kaš. Co je z toho? Jo, co? Jo, slyšel, slyšel, oni se, Pavle. To bylo, zdrej, zdrej, pojď do koupelny, rychle. Pojď do koupelny, Pavle. Pavle, pojď do koupelny, kurva. Dobré, konec. This is just like Counter-Strike. Co? This is just like Counter-Strike, slyšel jsi to? Jo. Hej ti naši dementi, tu mají výpach, chápeš to? To prdele, pane. Mohu počkat se jenom dám. Cover me. I'm healing. Prdel si ošetřil. No, no. Dá si, ne. Šefe? No? Co je? Ano? Šefe? There's a safe house. Šefe? We've got to get inside. Halo. But let's get inside. Look out! Come on, everybody! Šefe, šefe, teď? Inside! Oh. Ach jo, kurva. Když tam to vole ten... Kurva. Slyším. Inside. We've got to get inside. Can you lock the door? Co to je do prdele, tak jako já nevím, co mám dělat do piči. To je neskutečné.
Carlos is prdeli.